Nových nemocí a hledá je v dětství budoucích postižených. Skladba se jmenuje Hodiny u klavíru.
nás rozveselo. Nehrají po bílých klávesách. Mívá a oči už jsou unavené, protivné noty se rozeběhnou po papíře, venku se skoro stmívá, oči už jsou unavené, protivné noty se rozeběhnou po papíře. Venku už se skoro stmívá, oči už jsou unavené, protivné noty se rozeběhnou po papíře. Skoro zmývá, oči, oči už jsou unavené. Někým má pěstička má.